s ním odletíme na západ. Ale co, když po nás budou střílet vojáci? Musíme výš. Nad oblaka. O 200 metrů dál a byli by na druhé straně. Musí se kousat do zadku. Kompletně prohledat okruh 500 metrů. Chci zdokumentovat i ten nejmenší útržek. Ale ty léky. A mají naše otisky na gondole. Neměli jsme to dělat. Ginře, jde po nás Štázy. Nedej pokoj, dokud nás nedostanou. Mohli bychom postavit další balón. Když se přidáte, dokážem, to vím to. Nějaká rodina chtěla koupit 200 metrů taftu. Už dělají chyby. Její táta dělá pro Štázy. Nebudeš se s ní vídat. Prostě ten krán co nejrychlíc postavíme a vypadneme. Péťo, jaké povolání má tatínek? Můj tatínek šije. A co pak šije? To nesmím říct. Mně přeci smíš říct všechno. Nikdy to nedokážeme. Smíme jít dál. Prověřují ty recepty. Riziko je moc velké. Chtěli jsme, aby kluci vyrůstali na svobodě. Slibme, že se dětem nic nestane.